34. Branku domácí chtěl hrát číslo 37 Martina Marek. Asistence hráč číslo 16 Jan Lukáš. Stav utkání 1-0. Čas 6:41. Branku hostí třeba hráč číslo 71 Luba Rovel. Asistence hráč číslo 5 Radšin Barek a hráč číslo 55 Veselý Radek. Stav utkání 1-1. Čas 49:33. Branku hostí chtěl hrát číslo 71 Luba Rová. Asistence hráč číslo 55 Veselý Radek a hráč číslo 5 Radšin Barek. Stav utkání 4-2. Tým domácí hraje v plné počtu. Takže držíme nějakou vítěznou stejně.